Krásný den, milí diváci. Dnešním hostem je astrolog Robert Policar a má pro nás přichystanou předpověď na měsíc září z hlediska astrologie a majského kalendáře. Je to tak? Ahoj, je to tak, všechny zdravím. Tak září, to je měsíc, na který bych se připravil, protože, jak jsem už minule říkal, že ten život se pohybuje tak nějak nahoru a dolů, tak řekl bych, že od září stejně jako příroda bude mít klesající tendenci, tak září může začít právě různými výzvami, praktickými, protože září je pod vlivem zemského znamení Panny, které vládne zdraví a práci. Dá se říct, že zřejmě bude hodně změn v té hmotné rovině tenhle ten měsíc a celý září je pod vlivem retrográdního Merkura, protože čas, kdy je Merkur retrográdní, je od 10. září do 2. října, ale už 10 dní vlastně před tím retrográdní fází dochází už jako k větším zmatkům, k změnám plánům a horší dopravě. Celý ten čas je vhodný věnovat vlastně záležitostem dokončování, takže dokončit všechno, co zůstalo nedokončené. To září může být poměrně pro některé lidi i náročné, protože nastává období smrti podle mayského kalendáře od 6. září do 18. září, což většinou jako neznamená, že by to období bylo jenom negativní, to ne, ale pro lidi, kteří se bojí změn, tak je ten čas velmi náročný, protože to, co se vlastně po nás chce a vlastně v kombinaci s tou energií jako Panny, jo, s tím zemským znamením Panny, tak se to může týkat práce. Jo, hodně se myslím, že jako lidi i vzhledem k tomu, že vlastně měsíc červen, srpen, spíš byly měsíce, které jako kde člověk mohl nabrat sílu, tak teď už to je o té práci. A je velmi pravděpodobné, že ze stran jako státu nebo nějakých těch zákonodárců přijde s nějaký omezování a je otázkou, jakou formu to na sebe vezme. Asi co bude nejvíc in, takže co bude nejvíc fungovat, ale dá se očekávat, že takový ten tlak, který člověk možná už i trošku zapomněl, vzhledem k tomu, že člověk si rychle přivyká na to dobré, tak může zase jako pocítit ten tlak toho, že tady asi nějaký jako ne úplně smysluplný omezení, jo, ze stran třeba i vlády a tenhle ten tlak může být jako důvodem, proč hodně lidí bude opouštět třeba i svoje pracovní místa nebo měnit zaměstnání a mohou přijít i s tím nějaké jako výzvy ve zdraví, protože hodně lidí třeba se změnám vyhýbá a když ty změny dělat člověk nechce, tak první na to většinou zareaguje tělo. Jo. Takže pokud v září pocítíte, že se vám děje něco v těle, že vás třeba bolí vás záda nebo onemocníte, tak je to většinou znamení od ducha, že je potřeba změnit způsob té každodennosti, hlavně třeba v práci. A může to být znamení to, že je potřeba jako změnit místo. Takže vhodný čas pro dokončování. Jo, celý to září pro velký úklid v životě. Vlastně zbavování všeho nepotřebného.
To je jako určitě jako vhodný čas pro činnost úklidu, jak v tom vnitřním, tak vnějším smyslu. Pana to uvítá. Zvlášť hodně klíčový období podle majského kalendáře je to období smrti od 6. září do 18. září. To je vlastně ten střed, jo, toho měsíce. A v tomto čase opravdu jako je velkou výzvou zabojovat za ty ideály, co člověk sobě třeba cítil, probudil v minulých měsících a teď může narazit na nějaké překážky, které postaví ten vnější svět v podobě, která prostě bude asi nejefektivnější pro některé lidi. A je potřeba mít tu víru, důvěru v to, že i když nevidím na krok dopředu, takže to bude zase dobrý a připravit se na vlastně jako období toho podzimu a zimy, že opravdu teď je ta práce, jo, jako opravdu zabojovat a uchovat si to, co se třeba v měsících červnu, červenci a srpnu tu inspiraci člověk dostal, tak aby ji udržel, jo, protože od toho září, bych řekl, vzniknou výzvy a vlastně té první části je potřeba si uchovat to sebevědomí, uvědomit si, že opravdu na to mám, že jsem silná osobnost, která, jako, když ví, co chce, tak to jednoho dne dosáhne, i přesto, že se to třeba nevyvíjí směrem, který je žádoucí. A když se svět nějakým způsobem, že ho mění, nebo v tom kolektivu jsou strachy, tak člověk se velmi rychle na to naladí, protože jsme všichni jedna velká rodina. A proto doporučuji si během toho času období smrti vytvářet své jedinečné osobní jako každodenní návyky. To znamená, že když si na rozdíl od většiny lidí, kteří mají tendenci, když se něco děje, koukat na televizi a číst noviny, ještě ve větší míře, protože to dělá hodně lidí, tak dělat opaky, jo, dělat vlastně třeba to, že častěji meditovat, chodit do přírody, sprchovat se studenou vodou nebo dělat si studené koupele, utužovat tělo, hodně dýchat. Jo, řekl bych, že dech a otužování je pro měsíc září jako ideálním časem, aby člověk zesílil nejen to fyzické tělo, tak i toho ducha. Ta retrográdní fáze, jak jsem říkal, je vlastně po celý září, takže jako nevrhal bych se do nějakých nových věcí. Spíš dokončoval to, co prostě nefunguje. Jo, a připravoval bych si vizi nového a pracoval bych hlavně na těch vnitřních rovinách a vytvářel bych prostor doma ve svém pracovišti k tomu, aby ten přechod byl plynulejší, aby nebyl zátěžový. Neznamená to, že každý bude odcházet z práce, to rozhodně ne. Někdy to může znamenat i třeba změnu postavení nebo změnu té hierarchie v práci, takže člověk, který byl třeba šéf, tak může jít níž, nebo naopak někdo může jít vejš, ale i to může být náročný, takže protože třeba bude víc odpovědnosti. A nebát se těch nových výzev. Já osobně doporučuji nechodit níž, spíš když už tak změnit práci, aby se člověk nesnižoval hodnotu vlastně osobní. Někdy samozřejmě je nutné vzít i tu nabídku, která vám tu hodnotu sníží, ale doporučuji spíš jako ne ze strachu být někde, kde víte, že vám to bere duši. Hodný čas pro nové návyky, co se týká stravy a cvičení, takže vlastně díky vlivu a energie smrti člověk může si uvědomit konečnost toho osobního příběhu. Ne konečnost bytí, ale konečnost jenom toho příběhu, toho jména
a příběhu, který vytváříme. A proto vlastně to může být skvělou pobídkou k tomu žít zdravěji, lépe myslet, víc riskovat, protože život tohohle typu bude opravdu jenom jednou. Takže v tom, z tohohle úhlu pohledu je dobré opravdu jednat tak, aby člověk ničeho nelitoval. Doporučuji právě při tak velkých změnách, jako změna práce, nebo změna partnerství, nebo změna jakákoliv jiná velká změna, tak si dá otázku, zda bych na smrtelné loži té volby litoval nebo nelitoval. Jo, to mi hodně pomáhá. Je to právě technika, kdy člověk používá smrt jako rádce, když přijde nějaká příležitost nebo přijde nějaká důležitá volba, kdy má člověk třeba vybrat mezi menším a větším zlem, tak si dá tuto otázku představit si, protože člověk je na té smrtelné loži a rekapituluje svůj život, uvědomuje si, co udělal, co nestihl udělat, a vrátit se jakoby do tohoto okamžiku a zeptat se sám sebe, litoval bych na té smrtelné loži toho, že bych opustil nebo neopustil tuto práci. Jo, a vaše tělo už vám řekne, jo, jak to je. A samozřejmě, když tam bude silný pocit toho, že by člověk litoval, tak je jasný, že nemáte na výběr a musíte udělat odvážný krok jenom kvůli tomu, abyste tenhle ten pocit neměli. A to neznamená záruky, že to dopadne dobře, ale je to pořád lepší to jiný, než to, že člověk opravdu jako celý život bude mít v hlavě to, že tenkrát něco mohl udělat jinak. Jo. Takže doporučuji tuhletu techniku, hodí se právě na to období smrti. Co se týká těla, tak tam, jak jsem zmiňoval, je dobré měnit zdravotní návyky, stravovací návyky, více pohybovat, být v přírodě, pít víc vody, hlídat si pitný režim, zkoumat účinky bylin na své tělo a měnit návyky, které si člověk vytvořil doteď, protože i když jsou třeba dobré, tak některé už třeba nemusí mít takovou sílu. Takže určitě nějaké jádro pevné bych nechal, ale můžete neustále experimentovat s různými jakoby cvičebními plány a sestavami a jídlem. Co se týká práce, tam právě může dojít k tomu konci, takže dá se asi říct, že vlivem i nějakých těch ekonomických krizí a vůbec toho, jak ten svět teď je nastavený, tak se dá očekávat, že v tom září můžou skončit nějaká jako větší pracovní místa, takže ten přesun lidí pravděpodobně může nastat. A protože lidi budou muset něco změnit ve svém životě, pokud třeba nějaký podnik nezvládne tu ekonomickou situaci, tak se asi zřejmě budou někde propouštět lidi. A to udělá takovou tu vlnu, jo, že vlastně lidi budou muset reagovat. A co se týká vztahů, tak tam může skončit i hodně vztahů, protože když něco jako končí někde, tak to většinou má takovou taková přílová vlna, takže se je to čas, kdy některé vztahy můžou jako spíš běžet pracovní než vztahový, ale často je to tak propojené, že pokud někdo přijde třeba o hodně dobrou práci a už tak třeba byl v té rodině tlak, tak je velmi pravděpodobné, že některé vztahy nevydrží ani když ten hlavní tlak je v té pracovní oblasti. No. Takže když člověk, partner třeba změní práci a najednou není doma, tak ta změna je tak velká, že samozřejmě ten druhý partner bude muset taky nějak reagovat a při takových změnách je to velká zkouška jako z těch stávajících vztahů. Takže tam lze očekávat tento vliv, tuto vlnu. Co se týká té duchovní úrovně, tak to je zase jako příznivý čas, jo? Protože období retrográdního Merkura je hodně přeje
zakončování karmy z minulosti, protože ty myšlenky jakoby se otáčely dozadu. Často proto dochází k tomu, že se rozbíjí věci, které jsou nějak spojeny s minulostí, takže když pračka dlouho fungovala, tak najednou přestane fungovat, jo, nebo auto prostě začne nějak jako na sebe upoutá pozornost. A to jsou všechno ty věci z minulosti, začnou nějakým způsobem jako se komplikovat. A to je náznak toho, že opravdu člověk se má dostat dovnitř, jako ponořit se do sebe. Jo, doporučuji celý to září pravidelně meditovat. Jo, nenechat se vtáhnout jakoby do nějakých stresových situací, že se všechno musí řešit hned, ale fakt aspoň 20 minut denně trénovat klid, protože to je to nejlepší, co můžete v retrográdní fázi i při náročných obdobích dělat, je prostě tiše sedět a vlastně uvědomovat si, že všechno je svým způsobem nějaká iluze, jo, která se mění. A tím, že člověk trénuje ten klid, tak ho i získává. Jo, někteří málo lidí medituje pořád, jo. Proto doporučuji to jako průběžně trénovat. Protože jakmile to člověk nedělá, tak se velmi nenápadným způsobem přizpůsobí vibraci k toho kolektivu. Jo, takže doporučuji si vytvořit návyk pravidelné ranní nebo večerní meditace, kdy jen tak sedíte a jste sami se sebou v souladu, ať se děje kolem vás cokoliv. A to vám může dát hodně vnitřní síly k tomu, abyste procházeli tím kolektivním snem jako snem, který se zase změní. Takže po období smrti, vlastně, který končí 18. září, začíná čas deště, které je právě velmi vhodné pro léčení těla, ducha, duše, mysli. Takže to je už jako hezčí čas. Nebo hezčí. Je jako míň náročný. Jo? V té smrti člověk musí vyvinout to úsilí, aby udržel své budoucí já a aby se vyhnul tomu, že ho to staré já pohltí. Jo? Je to boj o to zůstat, jít naproti svému budoucímu ideálnímu já. Jo, a déšť, tam už člověk může uvolnit tu snahu a nechá jednat ducha. Jo, vlastně jako soustředí se na modlitby, na léčení a ustupuje. Ustupuje jakoby z té energie, té vůle. Osobní stranou nechá léčit toho ducha, nechá konat zázraky. Důležitý slovo pro období deště je pozornost. Jo? Je to magie pozornosti. Kam pozornost je směřovaná, to roste. Jo? A řekl bych, že i vlivem té jako více se přibližující zase kvadratuře Saturna Urana, která bude činná celý podzim, zimu, tak je to o tom nenechat se vtáhnout zase do nějakých jako strachů, stresů, nějakých jako myšlenek, prognóz toho, že všechno bude špatně. A tím vlastně jako si totálně jako sebrat sílu a nemít sílu nic měnit. Jo. Takže jako když budete s lidma, který jako straší, nebo budete koukat na televizi příliš dlouhou dobu a nebo se neustále živit informacema, které vidí budoucnost velmi temně, tak vlastně vám to tu energii jako ještě vezme. Jo, místo toho, aby vás to namotivovalo opravdu něco s sebou dělat, tak to má spíš u většiny lidí efekt, že teda to nemá teda smysl. Jo. Proto je důležité tu pozornost zaměřit na to budoucí já, na tu vizi, na vizi třeba lidí, kteří se narodili kolem 90. ročníku, těm je teď už docela dost a dělají hodně zajímavé projekty, a podpořit tenhle ten proud, protože tam se tvoří ten nový svět, který bude opravdový. Jo? Ten svět, který vlastně jako končí a vytváří ta různá omezení,
tak ten postupně opravdu jako bude jako mít menší a menší sílu. Ale v tenhle ten moment ještě za září. Jo, takže vlastně v září za září, podle mě. A je vidět, že to je vlastně jako jeden z těch posledních takových těch jako, jako velkých snah, jako ten proud toho vědomí nasměrovat nějakým směrem. A o to víc, když se člověku podaří zaměřit na ty správné věci, na ducha, na lásku, na správní lidi, na projekty, které mají budoucnost, jo, tak o to víc se bude dít zázraků. Jo. Vždycky, když se na hmotné úrovni vytváří tlak, tak na té duchovní se vytváří prostor pro zázraky. A lidi, kteří se pak jako zaměřují na ty strachy, tak si nevšimnou těch zázraků. Pár lidí, kteří si vytvoří správné návyky a utečou tomu kolektivnímu jakoby proudu, těm zvykům, tak se můžou naladit na ten zdroj. A to je to, co se přesně může dít od 19. září do až konce, takže do 1. října. V tomto čase se může dít opravdu hodně zajímavých jako zázraků, jako silných zázraků na vnitřní fyzické rovině. Takže pokud někdo za začátku září nedá ty změny a onemocní, tak v té druhé polovině září může docházet k různým spontánnímu vyléčení, nebo když člověk opravdu se zaměří na ducha a uchová si svou víru, a tak v podstatě se můžou dít vlastně jako velmi silné věci, které jako hlava nepochopí a je dobré se mu otevřít. Velkou výzvou pro lidi bude právě vybrat si informace ze strany strachu anebo informace ze strany lásky, zázraku a světla. A to je ten test. Jo? To je vlastně jako to, na co se vlastně třeba v červnu a červenci a srpnu člověk mohl jako opravdu jako tu energii nakupit v tom smyslu toho, že má sílu, tak teď je test té síly. Jo? A to se podle mě už jako v té první polovině září ten test bude citelný a pak už je dobré s tím pracovat. Takže v září začíná práce, znamení Pany práci milují. Tahle ta práce bude jak v tom vnějším slova smyslu, tak v tom vnitřním. A období deště je dobré prosit o milost vyšší síly, protože tady budou a bude se dít hodně zázračných řešení, pokud člověk v tuhletu úroveň vědomí bude se umět na ní naladit. Ne každý to umí. Takže když se nedaří, tak lidi kolikrát ztrácí i víru. A pravá víra se pozná tehdy, kdy věci nefungují, protože když se děje všechno hezky, tak každý věří. Jakmile se to začne komplikovat, tak hodně lidí odpadává. To můžete sledovat i ve svém okolí. Jo? To září bude hodně zajímavý měsíc. Tak, dva dny, které nebo tři, vlastně, na které bych se zaměřil, je to jednak podzimní rovnodennost 23.9. ve 3 ráno zhruba nastane v pátek. Takže tam vlastně bude den a noc stejně trvat. Je to vlastně jak je jarní rovnodennost v březnu, tak v září je podzimní rovnodennost. Je to vstupní brána do ročního období podzim, kdy právě člověk rekapituluje. Jo, je to část roku, kdy dochází k uvědomění si toho, co bylo vytvořeno, co se má dokončit a příprava na sestup do podsvětí. Jo, takže vlastně děkujeme za hojnost, za sklizeň léta
a připravujeme se na doby, kdy tu energii budeme potřebovat, až budeme sestupovat do temných koutů naší duše, i koutů naší společnosti. A proto je dobré ten den oslavit vděčností v dobré společnosti přátel. Začíná i čas, kdy se můžeme hlouběji zamýšlet nad tím, o čem je život, protože podzim já mám spojený se směrem západ. Jo, je to vlastně období ve dne, je to večer, kdy zapadá slunce a člověk tak jako rekapituluje, co bylo. Jo, a ta rekapitulace se nemusí týkat jenom tohohle roku, ale může to být rekapitulace i třeba posledního tříletí. Protože se ta minulost opakuje. Jo, zase něco vyplave zevnitř, co tady už bylo, a je to tady zase, ale už tomu přistupujeme jinak. Jo, protože jsme změnili pozorovatele a můžeme změnit rozhodování. Už nejsme tak v šoku a víme, jak na ty situace reagovat. Takže 23.9. je podzimní rovnodennost. Myslím, že Keltové to nazývají Mabon, tento svátek. A 10. září, ještě před podzimní rovností, je úplně v rybách. To je vlastně zvláštní den, protože začíná i jako naplno období retrográdního Merkuru na ten úplněk. A tam si myslím, že bude právě to silné uvědomění si toho, jakou práci chci dělat, aby má duše, jo, duše jako archetyp ryby, jako co můj duch jako si přeje dělat a nejen na těch horních světech, ale i v těch dolních. Jo, to propojení země a vody, jo, voda jako spirit, země jo, praktická stránka života a tenhle ten úplněk je o tom, s jakými lidmi chci pracovat, kde chci pracovat a v jaké oblasti chci pracovat, tak aby to neničilo moji duši. Jo? A tam si myslím, že to bude právě hlavní téma. Nacházet práci, která je v souladu s mojí duší. Jo, pokud hodně lidí třeba vlivem změn ve společnosti o práci přijde, tak se budou rozmýšlet, co teď, jo, a s kým spojit síly. A je dobré nemyslet jenom na materiální stránku, ale i na tu idealistickou, jako nestratit ducha jenom kvůli penězům. Přestože se to lehce řekne, někdy je na nějaký čas důležitý vzít i práci jenom kvůli penězům, když ta situace je taková. Ale ne dlouhodobě. Je to prostě jenom přestupová stanice a to je dobrý si uvědomit. Takže úplněk v rybách a ještě jeden den, 25.9. je novoluní ve vahách. A novoluní ve vahách jako přeje vztahům, jo, přeje jak partnerským vztahům, tak i tím přátelským. A bude to podobně podobný v tom, že si uvědomíme, s jakými lidmi chceme tvořit tu harmonii, s jakými lidmi chceme vytvářet to lepší místo tady na této planetě. A v ten čas je dobré si to zvědomit. A jelikož je Merkur retrográdní, tak bych ještě všechno nechal tak nějak plynout, jo, až do toho 2. října. Jo, a teprve potom bych udělal nějaký zásadní rozhodnutí, protože v čase retrográdního Merkura přichází hodně dobrých nápadů, které pak vyšumí. Jo, takže nechat to tím filtrem, jo, zda opravdu to bude mít stejnou sílu jako v tom čase. Takže já vám děkuju a přeju hodně síly, hodně pozitivních změn a neztratit kontakt s tím, co nás přesahuje. Děkujeme moc.
Taky přeju všem divákům hodně síly, ať to všechno zvládneme a na tebe se budeme těšit v říjnu. Taky se těším. Děkuju. Tak ahoj, ahoj. Ahoj.